Pačo, ahoj, je tady, pojď nahoru. Ale tiše. Ahoj, co tady děláš? Školil Daňka, chvilku před tebou, pojď. Ahoj. Čelej, potichu. Neviděl nás? Ne. Hele, tamhle u lesa. Jako střelec je nepřekonatelný. A jinak? Jinak? A jinak se tvá průměr. Neviděl nás? Ne, jenom si to kontroluje. Nepostaříme ho? Já nevím, není to nebezpečný. Ale ne, už jsem ho párkrát vyděsil, bude sranda. Když utíká, vypadá strašně směšně. Mám strach. Neboj, ten už je dávno pryč. Pojď. Tak co, měl jsem pravdu? Nevím. V čem myslíš? No s tím během. Dobré. Dneska nic. Málem mě chytli, někdo tam na mě čekal. Říkej to. Střelil po mě. Fakt? No, jsem vzal nohy na ramena a zdrhnul jsem. Ještě teď mi z toho buší srdce, sáhněte si. Co? No jo. To buší, co? No buší. No. Uvažte mi grok, paní Hostinská, no, ať se z toho trošku zpamatuju, já vůbec necítím nohy. To jenom vezmu foťáky, ať mi to někdo neukradne. Dneska to bylo moc hezký. Kdy si to zopakujem? Až to na ní zase přijde, zavolám. Já ho zkusím trochu nabudit. Dobře. Dej mi to, ať už tě nikdo nevidí. Pojď. Sedni si. Dík. Děkuju, jsi moc hodná.
krásná ženská, co? No, není škaredá. Nějaký pěkný ulovek? Ne, špatný světlo. Jestli tě to zajímá, tak příští týden tady budu věšet nějaký fotky, tak se přijď podívat. Vem i manželku. Díky, ale nevím, jestli budu moct. Máme v revíru škodnou. Liška? Něco většího? Pytlák. A pěkně mazanej. Dneska jsem ho málem dostal, ale je strašně rychlej. Než já se rozběhnu, tak už je kilometr daleko. Prosím tě. No, určitě někde závodně běhal. A má styl. To bylo hned vidět. A vsadím se taky, že je o dost mladší. Střelil vám něco? Dneska Daňka. Krásná rana přímo na komoru. No, třeba ho dostaneš, no. Tak před 10 lety bych si na něj možná troufnul, ale dneska... Ale prosím tě, ty tato nejsiš tak špatně, no musíš víc trénovat, co se dá dělat. A ne vysedávat po hospodách a spát se tlačenkou a nalívat se pivem. Prohání někoho s puškou v ruce. Tak on ji snad má taky, ne? Tady máte paní Hostinská za ten grog. Jo, jo. Naschle. Naschle. Nech si chutnat. Dík. Čau, Katko. Jsem doma. Ahoj. Jak to šlo? No člověče, dneska mě málem chytil. Ještě jsem tak rychlej. Ale pak si ke mně sedl v hospodě. Vůbec mě nepodezřívá. Proč to musí být někdo mladý? To víš, no. Viděl mě běžet. Tak mu trošku spadla čelist. Ahoj. Ahoj. Takže dneska nic? Já myslím, že na to vybavení by mi to stačilo, ne? Ne, žádný foťáky se kupovat nebudou. Já nepotřebuju foťáky, mně stačí jeden, k tomu dva pěkný objektivy. A... Nic takovýho, Bořku, šetříme na novou kuchyň. Ježišmarja, já se zítra určitě nepostavím. Nedá se nic dělat, tu kuchyň potřebujeme. Kdy zase vyrazíš? No, to je pokoj, prosím tě, teď si nějaký čas dám pauzu, lidi, já toho mám plný kecky. Ty už taky nic nevydržíš. Dobrý, Bořku, dobrý. Jo? Jo. Jsem rád. Nechceš to prohodit? Myslíš? No, jo, už je to dobrý. Počkej, tohle srovnáme. Ahoj, dobré. Ahoj. Čau, popi. Ahoj. Ahoj, Bořku. Čau. Černobílá fotka. Není to přežitek, Bořku? Že jo. Taky mu to říkám. A vy si děláte úplně všechno sám? Jo, úplně sám, paní Ludmilko. Já dokonce na to doma mám takovou temnou komůrku. Nechte toho, Bořku. Že se ti chce v době digitálu? Digitál, to je na ní. Mě nezajímá. Vyfotíš a jdeš, co to je? Já si to užívám. Vyvolání filmu, zvětšení fotek, to je dobrodružství. Nikdy nevíš, jak to dopadne. Jo, a stojí to furt peněz. Ale prosím tě, peníze. Peníze vem čet, fotky zůstanou. Hřebíky a kladíky. Kdybychom měli dost, může si je čert klidně pár vzít. My děkujeme za pozvání, my si ty fotky určitě prohlídneme. Pojď tam, si sedneme. Já si skočím pro něco do auta, jo? Myslím, že dneska. Těším se. Můžeme ho zase prohnat atleta. Nesmíme to přehánět. Minule nemohte jít nedochotit a byl furt doma. Tak už běž. Jo, tak ahoj. Ahoj. Čau. Prosím tě, neviděl jsi Karla? Když se zdržuju v
takovýhle prostředí. Božku, kde... prosím vás, já nemůžu najít Karla. Jo, no a byla jste i na Pánském, Ludmilko? Neviděla jste mého muže? Hele, stojí ve dveří. Promiň, já jsem musel ještě něco domluvit. To už mi prosím tě nedělej. Promiň. Necháš samotnou, já tady pak počím. Promiň, no. Kdo se tady se mu teda, to bych chtěl mít doma. Proč mi to děláš pořád? Mluvám se. Se omlouvám, jsem se zdržela trošku. To nic. Co? Máte to? No jasně, dneska to šlo hladce. Super, no to je výborný. No. Tak. Dík. Můžete nosit i častějc. No, teď to možná bude víc, než stačí to upotřebit. Jo, jak to myslíte? Nechte se překvapit. Zítra vám to přijdu zpracovat. Jedu, musím končit. Ahoj. Ahoj. Jak to šlo? Bez problémů. No, tady to máš. Dík. Dneska mám ještě jeden úlovek. Říkala jsem ti, ať tu mrtvou zvěř domů netaháš, Božku. To není zvěř. A co? Ten hlavní úlovek je tady v tom. Nějaký speciální zvířátko? Jo, velmi speciální. Jsem nachytal Karla. V chatě s nějakou ženskou. S ženskou? A s jakou? Jo, to já nevím. Ale mám ji vyfocenou. Tak. Jdu to vyvolat. Počkej. Počkej. Stůj! Proč to děláš? Co? Chceš ho vydírat? Ta jeho by asi nebyla ráda, kdybych ji to ukázal, co? Božku, počkej.
Já nechci, abys to dělal. Neboj se. Já ho nebudu vydírat. Budu to mít jenom jako takovou pojistku, kdyby náhodou. Kdyby náhodou co? No, kdyby náhodou načapalo mě, ne? Co blázníš? Mám venku film? Nedělej to. Jestli má milenku, je to jeho věc. Ty nemáš právo. Já nemám právo vyvolat si fotky, které jsem vyfotil? Tohle se nám nevyplatí. Nám? Tomu teda nerozumím. Bosu, prosím. Podívej, film se vyvolává. Kačenko, já chci vidět, koho tam ten kanec měl. Božku! Jasně. Schovej mu pušku. To myslíš, jakože by mě? No já nevím, no taky jistota je jistota. Jdu za tebou. Zbláznila ses, to v žádném případě. Bojím se. No tak mu tu flintu schovej pořádně. Rukama tě škrtit nebude. Blbneš? Už ani krok. Okamžitě to polož. No, to víš. Já to položím a ty mě uškrtíš. Proboha, proč bych tě škrtil? Fotky ti nevyšly? Naopak. Vyšly krásně. Říkám ti, stůj! A ruce vzhůru. Stojím, vzdávám se, ale nechápu. Tak co bude teď? Záleží na tobě. Já pušku nemám. Tak jo. Když ti dovolím koupit ty foťáky, neublížíš mi? Znovu říkám, pušku máš ty, miláčku. Tobě to je jedno? Nic to s tebou neudělalo? Myslím ty fotky. No, trochu mě to překvapilo, ale zase ne tak moc. Takže ty už mě nemáš rád? Prosím tě, jak to, jestli tě mám nebo nemám rád, souvisí s tím, že si Karel do chaty zve hospodskou? Cože? Cenu? Teď už teda nechápu vůbec nic. Božku. Máš mě rád? To víš, že mám. Jenom mě musíš slíbit, že už na mě nikdy nebudeš mířit puškou. I když není nabitá. Slibuju. Počkej. Zastav se. Já, to je ono. Počkej, druhý strany.
krásný. Platíš tě. Zastav se teď, je to krásný, stůj, stůj. Moc hezky. Člověče, s tím novým to jde úplně samo. No. To je taková paráda. Moc krásný, moc krásný. Tak. Já myslím, že můžeš. Tak můžeš? Páni, proč já celý život fotím divokou zvěř, když mám doma tohle? Vidíš, to mi taky dlouho nebylo jasný. Ten jako stvořený na manželskou procházku, co? Na mordu nebo mezi běhy? Mezi co? Lobuzdar. Jdeme, lásko. Myslím, že promiň, já nevím, ona je poslední dobou nějaká nažhavená, ale když dneska ráno byla v pohodě. Čau. Počkej. Co to mělo znamenat? Za nevěru se platí. Počkej, ale on přece neví, že my víme. Neboj. Pochopí.